máš je pomykálka, ale vlastně ta skal obrana tohle. Pavel Grunc si nepohlídal a Dortmund tu předávku si vyhrál, je tady rychlý a jasný smeč dodá. Michal Šotner za tři body. Nedává. Krendl dokázal stáhnout balon. Ve skóre už 18 bodů. Teď Konovšem, parádní akce z Vitavských turů. Zde mají šanci opět strnou vedení a svou stranu. Dolmiče proti němu Robert Landa. Dot se tlačí proti Robertu Landovi, ale ten ho neobránil. Teď Krendl dokázal vypíchnout Honzovi Beňerovi balón. A Dot se prosazuje přes Čamparu. Rychlo polo proti útoku. Dot do nájezdu po přihrávce Romana Marka. Bye, you're in my way.